právě je jako z toho vůbec nejdůležitější, mimo to, že tyhle ty vozíky to je nikde jako jinde neuvidíte, to je jako jeho vynález. Většinou bývá, buď to je řetěz dřevěný, který se má nějaký klout tady a že se to takhle ohýbá, ale ty postavy jsou zase na tom jenom přilepeny, nehýbou se. A nebo to je pás, na kterém jsou a pak někde se otočí hlavou dolů vlastně a zase někde vylezou. Tak takový jsou mechanismy, ale takovýhle mechanismus, to vlastně je jeho vynález, i když to nechci říct vynález, protože říkám chlapi, tahali jsme kačera za sebou jako děti a to je vlastně ten princip. Když tomu dáte provázek, je to na kolečkách, a byl taky kačer, hýbal hlavou a tam dělal taky ten mechanismus v tom vozíku jednotlivý, anebo byl bubeník, bubnoval, jsem měl taky bubeníka. Takže takový to použil a udělal ten pás, že to táhne ten pás, není tady žádný provázek. Takže to tady chodí takhle dokola. Jsou 2 okruhy, jsem říkal, po 18 vozících. A pustím to video. Nejdřív vám tady můžu ještě ukázat ty mechanické části. Tady ovečka hýbá hlavou, tahám za ten provázek. A vidíte, že nejenom vyřezat povrchu, ale i dovnitř ten mechanismus to pak zadělá prkínkem, vyřeže záda a ten mechanismus není vidět. Takže ještě k tomu, jak přemýšlel. Mohlo by tam být perko, které by to vracelo, ale má tam závažičko, které vrátí ten pohyb a ještě, aby necvakalo, tak tam má kůžičku, aby to nedělalo rámos někde. To perko by mohlo prasknout, musel by to zase vydělbat a opravovat takhle. Tohle je, dá se bez poruchově. Už tady mnoho let takhle za to tahám. Je tady sice ještě provázek, ten by mohl prasknout, ale on má všude drátky, takže... No a ty ovečky, tadyhle jsou 4, ty mají takovéhle pohyblivé nohy, takhle co jsou. A tahle ta ovečka taky je nedodělaná, nemá ty nohy a tady hlavička je nedodělaná, ale vidíte, že hýbe i tlamičkou. Takhle. Kdyby se pásla, takhle by běžela a pásla by se. Jo, ten mechanismus taky. A zase to musí vydlavat, aby ten pohyb dostal, aby to, ten drátek je hodně tenký, aby to nebylo nerušilo, nebylo vidět. Že každá postavička má silný drát, který drží, aby ta postava stála. Kde je nějaký pohyb, třeba tou rukou, tak vidíte tady ještě vedle toho slabý drátek, který způsobuje právě ten pohyb na tom těle. Jinak ty nohy jsou vedeny z toho klikového řídele v tom vozíku. Pustím to video, kde vidíte i gramofon, který je tam umístěný pod chlévem, ale ten nepouštíme a tam je zase ten gramofon sám spustí tu přenosku a dokonce tam jsou 2 kotouče a když dohraje jedna deska, tak se přemístí na druhou desku automaticky, nemusí